Niky, tak to dneska máme takhle, co myslíš? Já si myslím, že nám to dneska bude poprvé pořádně slušet. Akorát nás nikdo neuslyší, no. Máme tady mikrofony, ne? Ale to blbý? Ahoj, já jsem Nikol. Ahoj, já jsem Simona. A v dnešním díle Different TV si budeme povídat o vašich oblíbených Oubek. Oubek milujete a jelikož my milujeme vás, tak jsme pro vás připravili zase spoustu novinek. Nejžavější novinkou v našem sortimentu jsou Oubek Brush, tedy s povrchovou úpravou, takové ty broušené. Máme pro vás krásnou pistáciovou, bílou a oranžovou, kterou máme zde. A z oranžové už nám zase kouká krásná mini Green Apple, takže novinek máte opravdu spousta, krásné jarní barvičky. Novinkou je i tahle barva, která se říká po italsku Becco d'Oca. A jako tahle barva je skvělá v tom, že se hodí úplně k jakýmukoliv outfitu, ať už se vezmete něco v černé barvě, v hnědé barvě, nebo v jakýkoliv pestrobarevný kousky, tak prostě to sladíte. To je pravda, dneska by šla i mě, i Nikol. Takže záleží jenom, jaký si k tomu vyberete držadla. Už v předchozím díle jsme vám říkali, jakým způsobem můžete své kabelky Oubek sestavovat, což je úžasnou výhodou, protože můžete kombinovat je s jakýmikoliv držadly i vnitřními taškami. Vnitřní tašky jsou plátěné, všechny jsou na zip a obsahují ještě menší kapsičky, do kterých můžete vkládat své drobnosti. Něco ale zejména zaujalo jsou nová provazová držadla, už to není klasický ten provaz, jako vidíme zde, který je teda ale stále hrozně oblíbený, tak je to provaz trošičku inovovaný, trošku v barvě, trošku s melírem, máme ho ve více variantách, takhle do hněda, do zelena, do bordova, takže opravdu výběr veliký. A pak samozřejmě i nastavitelná držadla jsou taky velkou vychytávkou a novinkou, protože si z nich můžete udělat jak krátká do ruky, na předloktí, tak i přes rameno. Tak. A ta manipulace je opravdu snadná. Jo, takže takhle vlastně z dlouhého držadla děláte si uděláte krátké, když teda na to máte dostatek síly, což já teď nemám, ale rozhodně to jde. Tak a určitě byste na jaro neměli zapomenout oživit si svou klasickou Oubek nějakým lemem. Máme teď takhle ty gumové s havajským motivem, s tropickým motivem, takže oživte svou zimní variantu Oubeku jednoduše tady tím krásným gumovým lemem a užijte si jaro s vaší Oubek kabelkou. Dále sledujte, lajkujte, sdílejte, odebírejte a buďte different, different.cz.